Tak co to Nerdy Walking vlastně je? Nerdy Walking je velmi efektivní sportovní aktivita, finančně náročná, dělá se dělat v každém ročním období, může ji dělat téměř každý. Nerdy Walking je velmi efektivní na snižování hmotnosti, redukce tuků, co se týče tréninku na kondičních tréninků, tréninky na vytrvalost, prostě každý si tam najde to, co potřebuje. Při správné technice Nerdy Walking se zapojí až 90% svalů na těle a tato aktivita je fakt hodná úplně pro všechny. Pro děti, pro seniory, pro dospěláky a dá se dělat v jakýmkoliv ročním počasí a dá se dělat všude. Můžete chodit v přírodě, ve městě, no kdekoliv, kde vás napadne. Jde se naučit chůzi Nerdy Walking a doporučuji určitě u zkušeného a vyškoleného instruktora Nerdy Walking. Mezi ně například patřím i já, jsem instruktor s nejvyšší kvalifikací, jsem taky instruktor fitness a tady ve Vimperku taky trénuju box.